Nasťo, děje se něco? Já už nechci do školy. Jak to? Dostala jsem 2 5 z češtiny a paní učitelka řekla, že takhle hroznou písemku už hodně dlouho neviděla. A tato řekl, že je ze mě zklamaný a že když nebudu umět dobře česky, nebude se mnou chtít nikdo kamarádit. Ale no tak. Teď víš, že to není pravda a táta to tak určitě nemyslel. Prostě jsi měla špatný den a tak se ti to nepovedlo. To se stává úplně každému. No jo, ale co když má pravdu? Co když se mnou fakt nikdo nebude chtít kamarádit? Třeba Majda s Aneškou. Pro zrovna tyhle 2? Já jsem myslel, že jste kámošky. No, já už nevím. Aneška nebyla ve škole a Majda se mnou včera ani nepromluvila. Bavila se s těma otravnýma holkama. Aha, to mě mrzí. Ale tak taky to nemusí znamenat vůbec nic vážného. A možná ještě na konci zjistí, že to vůbec nebylo kvůli tobě. To bude dobrý, uvidíš. Snad jo. Děkuju. Když bych měla tak dobrý kamarády jako ty, Aljošo. No, čau. Kámo, ty neuvěříš, co se právě stalo. Povidej. Hej, víš, jak jsme byli na tom festiáku minulý měsíc a jak jsem se tam pořád bavil s tou jednou Borkou? No, No tak jsem jí pak napsal, že to bylo fajn a tohle a jestli se nechcem sejít a vlastně to vypadalo, že mě jako vykoustila. jo, to jsi nějak říkal, no. Tak ona mi teď napsala, že prý sorry, že jsem ti nenapsala hned, ale že to moc užila a že by se ráda někdy viděla. Chápeš to? Ty jo, dobrý. No tak to ti moc přeju. Yes, kámo. Jestli to vyjde, tak budu fakt rád. No a co ty? Vlastně. Jak to jde? Jo, hele, jde to. Sorry, já teďka nemůžu, já se musím učit. Ty vole, se tušíš pořád. No, zítra píšeme z fyziky a já to vůbec neumím. Ale pak ti zavolám, jo? Jo, jasný no. Ale nejde nic, tak se měj teda. Taky, čau. Čus. Čteš Murakamiho, jo? Ježiš, pro mě, já jsem tě nechtěla vyděsit. Ne, v pohodě. Jo, čtu Norské dřevo. Je to celkem dobrá knížka, ale moc lidí nemusí. A když už jo, tak to nikomu neříkají, nebo dělají, že to čtou z donucení. Aha. No mně se zatím vlastně docela líbí. Fakt, tak díky za upřímnost. Můžu? Jo, jasně. Jinak, já jsem Julča. Jo, Alexej. Ale říkej mi Alexej. Těší mě. No a co ty tu tak děláš? Řekla bych, že to stejný, co ty. Hledám klid. No a taky se trochu schovávám. Jo, to vlastně asi docela sedí. Dobrý. Jo, v pohodě. Chceš taky? Ne, díky, já nekouřím.
A ty sem chodíš nějak často, nebo... Jo, občas jo. Ale nejradši to mám jinde. Někde, kde to znám jenom já a kde je opravdu klid. Takže máš takový své tajné místo. Dalo by se tak říct. Aha. A kde? To ti neřeknu, pokud by přece nebylo tajný. Hele, nechci si vyměnit čísla? Docela by mě zajímalo, co řekneš na tu knížku, až ji dočteš. Jo, jasně, určitě. Proč ne? Máš to tam. Díky. Hele, já už budu muset jít domů, ale ráda jsem tě potká, Alexi. Jo, jasně. Já tebe taky. A koukej se učit na tu fyziku. Pak jde vidět, jak to dopadlo. Tak ahoj. Ahoj. Tak, jak se ti tady líbí, Aljošo? Aljoša? Tak můžu tak říkat, ne? No, jediný, kdo mi tak říká, je moje sestra. Aha, no tak. Třeba Sašo. No, Saša je zase zdrobnilina od Alexandra. Ty jsi fakt náročný na ty jména. Co se dá dělat? Někteří mi ještě říkají Lexo. Takže tak mi prosím taky neříkej. Jo, tak já ti budu říkat Alexi. No a kolik vlastně je tý tvojí ségře? Segře je teď 10. A je fakt skvělá. A myslím, že máme docela dost dobrý vztah. Jsem ráda. No a ty vlastně máš nějaký sourozence? No, ne, já jsem jedináček a bydlím jenom se svojí mámou. Ale někdy si říkám, že by to bylo fajn mít nějakého sourozence. Doma je to docela těžký. To bude dobrý. Nejseš na to sama. Určitě to všechno zvládneš. Spolu to zvládneme. Taky ti někdy přijde, že jsi na všechno úplně sám. Já něco tu pro tebe mám. Nastav ruku. Kdyby jsi se někdy cítila ztraceně, tak... Děje se něco? Promiň, já... Ne, to je v pohodě, jenom... To je jedno. To je o tebe hezký.
Я знаю, мое дерево не проживет и недели. Я знаю, мое дерево в этом городе обречено. Но я все свое время провожу рядом с ним. Мне все другие дела надоели. Мне кажется, что это мой дом. Мне кажется, что это мой друг. Я посадил дерево. Я посадил дерево. Я посадил дерево. Я посадил дерево. Я знаю, мое дерево завтра может сломать школьник. Я знаю, мое дерево скоро оставит меня. Но пока оно есть, я всегда рядом с ним. Мне с ним радостно, мне с ним больно. Мне кажется, что это мой мир. Мне кажется, что это мой сын. Я посадил дерево. Я посадил дерево. Я посадил дерево. Я посадил дерево. Čau, co potřebuješ? Ahoj. Já chci si s tebou o něčem promluvit.